Ahoj, zdravím vás. Já jsem Matěj Paděla a mám pro vás dalších pár updateů z Veriby. Chtěl bych začít tím, jaký bylo počasí v Texasu minulý týden, hlavně ve středu a ve čtvrtek. Teploty klesaly až -12, -13 stupňům Celsia, hlavně přes noc, což znamenalo, že na té síti byla velká poptávka, velká demand a tím pádem ceny energií šly nahoru. A já jsem to už vysvětloval, jak vůbec ten náš systém reaguje. A když cena energie jde nahoru, tak curtailujeme minery se vypínají a jakmile cena energie spadne pod určitou úroveň, tak zase se ty minery zapínají a hashují a takhle vlastně to máme zautomatizovaný a takhle se to děje každý den podle té real time ceny energie. Minulý týden jsme to mohli velice dobře vidět, jak se to děje, jak často se to děje, protože ty píky tam byly velký. A tam někdy v úterý ve středu ta cena energie vyskakovala až na nějakých přes 50 centů za kilowatt hodinu. A s tím, že tato cena byla bez podpůrných ancillary služeb, bez distribution a bez transmission charges a bez daně. To znamená, to není ani samotná cena, to není all-in cena, to je jenom za tu energetickou část. Takže vysoká. Takže došlo k hodně curtailmentům, hlavně na naší farmě Texas East, kde, jak jsem vysvětloval minule, tak ty minery mají horší efektivitu. Jsou to všechno starší S19, to znamená, tam si nemůžeme dovolit jet za každou cenu a pořád a taky tam nemůžeme jet, když je cena energie vysoká. Já určitě doporučuji, pokud je tohle první video, který vidíte, tak já vám dám tady odkaz na video, který jsem nahrál minule, kde to víc vysvětluju. A co vám teď ukážu je, jak ta fluktuací ceny energie, jak ovlivnila ten náš uptime na farmě Texas East a potom to srovnáme s Texas West. Takže tady, když se koukáte na tenhle ten screenshot, světle modrá je hash rate a ta žlutá čára je počet devices, který zrovna v tu chvíli jedou. I když tady nemáte zrovna žádný měřítko, tak to je lehce irrelevantní, ale můžete vidět, jaký downtime nebo uptime jsme za poslední týden měli přibližně. A jak jsem zmínil, hlavně v tu středu, v ten čtvrtek, to počasí bylo hodně studený. My jsme teda museli často vypínat, nebo ten systém automaticky vypínal. A teď se můžeme podívat na srovnání s Texas West. Tady vidíte, že ta situace je mnohem lepší a je to právě daný tím, že máme ty thresholdy tam nastavený jinak a máme je nastavený jinak, protože ty minery jsou efektivnější a můžeme si dovolit jet i během období, kdy je cena energie vyšší. Strategie pro každou farmu je nastavená zvlášť, aby jsme toho dokázali dostat co největší ekonomický přínos, aby to dávalo ekonomicky co největší smysl. Pokud vás to téma energie zajímá, tak já dneska letím do Texasu. Tam se zúčastním konference s naším brokerem, přes kterého kupujeme energii. A tématem té konference je, co se děje v Texasu, a jakým způsobem ERCOT nahlíží vůbec na Bitcoin minery a co můžeme očekávat během tohoto roku. Jsou nějaký nový programy, jak ušetřit třeba za energii, protože my v několika taky participujeme, jak víte. Takže já se pokusím udělat nějaký video a potom to shrnout příští týden, protože určitě tam bude hodně zajímavých informací. A jako třešnička na dortu bude takzvaný barbecue cookout. Je to velká akce, kde jsou stovky stánků, který dělají různý barbecue, ať už je to brisket, žebra a podobné věci. Takže vás tam vemu určitě sebou a ukážu vám, jak to tam vypadá, protože si myslím, že to bude super akce. Další věc, kterou jsem chtěl dneska zmínit, je ten Giga Container na Texas West farmě a tam já minulý týden jsem říkal, že jsme tam měli problém, že nám klesla hladina té chladící kapaliny, kterou jsme doplnili. Kontejner zase najel, všechno bylo v pořádku, nicméně teď jsme dělali ještě jeden check a zjistili jsme, že tam byl malý leak. Takže to se opravilo, doplnilo a teď zase už jsme objednali nový coolant, novou tu chladící kapalinu 2 sudy, protože už jsme všechno použili během těch všech peripetí, co jsme měli za posledních půl roku, kdy se tam řešily nějaký technické problémy a musel se ten systém vypouštět a znovu napouštět a samozřejmě tam byly ztráty, že to, co nám Giga původně v létě dodala, tak bohužel to už nám v tuhletu chvíli došlo, nebo skoro došlo. Už máme na cestě 2 sudy zase s tou stejnou chladící kapalinou, takže v tom by neměl být problém, že budeme připraveni na jakýkoliv problémy v budoucnosti.
Další věc, co řešíme, je stále ten router na Texas West. Jestli si vzpomínáte minulý týden, já jsem zmínil, že jedeme na náhradní řešení. My jsme to i teda psali i na platformu pro všechny nabídky, kterých se to týká. A nový router konečně přišel v sobotu a v pondělí jsme ho začali instalovat, ale samozřejmě to by nebyl Bitcoin mining, kdyby tam nebyl žádný problém, takže zhruba ještě 10% minerů má nějaký problémy s IP adresama. David to řeší společně s firmou, která nám instalovala tu IT infrastrukturu, takže já doufám, že tohle bude taky dořešený velice rychle během úterý a jede zase všechno na 100%. Taky naštěstí během toho týdne nebyly žádný velký průsery ani problémy. Co se týká předpovědi, teď tak už bude zase teplo. Já si myslím, že teď je v Texasu je tam kolem nějakých 20-25 stupňů, má být tenhle týden, takže už by zase mělo být všechno v pořádku a už doufám, že ty ceny energií budou dole, budou stabilnější, než co jsme viděli minulý týden, když byla velká zima. Takže já se s vámi určitě uvidím zase příští týden. Mějte se pěkně a zatím ahoj.